Čau, já jsem Pedro, vítám vás u nového videa a jak už asi tušíte, tak to dneska bude konečně to vyhlášení mý soutěže o ten můj vedlejší kanál, takže pokud vás zajímá, kdo to vyhrál, koukejte dál. Ale ještě než vám to řeknu, než vám to prozradím, protože už jírce mám vybranýho, tak bych vám chtěl říct pár věcí ještě k té soutěži jako takový, jak to probíhalo, jaký z toho mám pocit a obecně takových pár informací. Za prvý, mega moc děkuji všem, kteří se zúčastnili, kteří poslali video. Videí přišlo celkem bezmála 600, myslím, videí, které se opravdu zařadili do té soutěže, které byly soutěžní, které splňovali veškeré ty podmínky, což je neuvěřitelný. Brutálně moc z nich bylo fakt ve skvělé kvalitě, spoustu z nich, které byly fakt dobrý, jsme vlastně ani do videí tady v těch hodnoticích videích nedávali, protože to bylo prostě kvantum a chtěli jsme udělat nějaký průřez s tím, co třeba přišlo. Takže pokud tam zrovna nebylo vaše video, neznamená to, že bylo špatný. Naopak, mám ještě spoustu videí o hvězdičkovaných, které se mi líbily, které se prostě už jenom do videa nevešly. Vám se když tak umulám, případně pokud byste chtěli, Dejte vědět vy všichni dolů do komentářů, pokud byste chtěli vidět nějaký videa, které jsou třeba pěkný a které se třeba do těch hodnotících videí nevešly. Takže bychom udělali ještě třeba jedno video jako on top, který by bylo videa, co se nevešly prostě do soutěže a který jsou dobrý a tvůrce, který třeba si myslím, že bych vám mohl doporučit. Takže to určitě dejte vědět. Pak jsem ještě chtěl říct tu věc, že vybírání toho věrce nám dalo fakt zabrat. Dali jsme si s tím fakt brutálně záležet. Dokonce jsme to nevybírali jenom já se svými stříhačima, konzultovali jsme to i se svými. Jako blízkým okolím. Ptal jsem se na to spousty kamarádů, co se týče YouTube, aby mi taky k tomu řekli nějaký svůj názor, nejenom jako odborný, co se týče toho, jaká kvalita toho zpracování je, ale taky i toho, jaký formát by se vlastně hodil, jaký formát jim přijde nejlepší. Do takového pomyslného finále potom nakonec postoupili jenom dvě videa, ale musím říct, že to rozhodování mezi tady těma dvěma posledníma videa bylo fakt extrémně těžký. Jak říkám, dali jsme si nad tím záležet, fakt jsme přemýšleli z různých úhlů pohledu, nejenom co se týče té tý kvality, ale co se týče i toho obsahu a podobně a jak moc je ten člověk třeba zajímavý nebo tak a bylo to fakt těžký, fakt to bylo extrémně těžký. Já doufám, že jsme zvolili dobře. Vím, že u Expla tady to moc dobře nedopadlo, že vlastně ten jeho kanál pořád je vlastně v podstatě mrtvej, že ty kluci, který on tam vybral, tak natočili pár videí, pak se na to vyprdli. Já doufám, že tohle nebude ten případ, doufám, že se to povede, že jsme vybrali správného člověka a že to bude fungovat. A ještě bych chtěl říct jednu věc, než to vyhlásím, a to je to, že bych vás chtěl všechny moc poprosit, i vy, co jste byli v soutěži, i vy, co to vnímáte jinak, abyste to nehejtili, abyste dali tomu člověku, který ho vyberu šanci. Vím, že to bude mít strašně těžký, protože bude začínat nebo bude točit videa na kanále, který jak kdyby není jeho závist je závist a lidi budou říkat, že si to nezasloužil a že si to nevybudoval a že tohle a tamto budou remca, a tam budou samozřejmě naštvaný a budou dotčený, že to jejich video bylo lepší než to jejich a že obsahově takový a makový prostě. Každý má na to samozřejmě pohled, je to normální, je to logický a já to chápu, jenom bych vás chtěl poprosit, abyste prostě respektovali to, že pořád, pořád ještě i teď je to ještě můj kanál a já kdybych chtěl, tak jsem ho mohl dát prvnímu člověku, který ho potkám prostě na ulici a rozhodnul jsem se, že ho dám někomu z vás a rozhodnul jsem se, že to udělám takhle, dal jsem si s tím fakt zabrat, snažil jsem se to vybrat co nejvíc objektivně, ani na minutu jsem se na to nevykašlal, prostě jsem se snažil to udělat jak nejlíp to šlo a vybrat toho nejvhodnějšího člověka podle mě, který si myslím, že by to mohl zvládnout, udělat dobře a který by vás mohl bavit a věřím, že vás bude bavit, protože co se týče třeba toho úvodního videa, toho prvního videa, toho nápadu a tak, tak mě to přišlo ultra epický a super koukal jsem se i na českém YouTube, že tady takový dlouho obsahu není za stolik, je tady něco, ale není toho za stolik a proto mi to přijde i zajímavý, ale znovu ještě jednou bych vám chtěl všem poděkovat, díky moc, že jste se takhle zúčastnili. Dejte vědět, co říkáte na výherce. Výherci bych chtěl pogratulovat. Ještě pořád nevíte, kdo to je. Výherci bych chtěl hrozně moc pogratulovat. Předání proběhne, jak jsem říkal, v průběhu ledna. Teď já mám prázdniny takový trošku moc neřeším YouTube, takže tady to video už je vlastně připravený dopředu, ale neboj se, kámo, v lednu, v lednu, se ozvu, v lednu se ozvu a dořešíme předání, určitě to pravděpodobně natočíme, nebo něco takového, možná natočíme nějaký úvodní video spolu, to se ještě domluvíme. Hrozně moc gratuluju, hrozně moc gratuluju, vydrž ten tlak, myslím si, že to teď budeš mít těžký, protože si myslím, že spousta lidí tě začne tak trošku nenávidět, to já ti ještě k tomu něco potom povím a tak, protože to určitě ten, jako nebude to jednoduchý, ale to si když tak pak nějak povíme, nebo napíšeme, nebo zavoláme, takže gratuluju moc tomu dotyčnému a já už to nebudu pokecávat a prodlužovat, tady je jeho video. Ahoj, já jsem Adam, je 19 let a tohle je moje první auto. No a co bych asi s takovou dodávkou chtěl dělat? Jo, je to tak, vybrali jsme nakonec Adama, přišel nám v podstatě ze všech úhlů pohledu asi nejvhodnější člověk na to, aby to prostě zkusil, aby zkusil ten kanál převzít a nějakým způsobem ho rozjet. Líbí se mi hrozně moc tady ten styl toho kontentu, který by mohl fungovat, líbilo se mi i jak to Adam natočil, zpracoval, i se mi líbí jak Adam mluví, že je to prostě mladý perspektivní člověk, který relativně ví, i co na tam kanále bych chtěl dělat. Vy jste to třeba v tom hodnotícím videu neviděli, ale on tam potom v tom svém videu ještě zmiňuje spoustu věcí, které bych chtěl třeba zkusit natáčet nebo tak. Já se s ním samozřejmě o tom pobavím, ale obecně se mi líbí ten koncept toho přestavání dodávky, obecně se mi líbí cestovatelský koncept, což si myslím, že by mohlo na ten můj kanál sedět a že by vás to mělo bavit. Takže Adame, doufám, že máš teď radost, doufám, že na tady to video koukáš a jak jsem říkal, ozvu se v průběhu ledna a nějak to pořešíme, vymyslíme, natočíme a tak. Takže prosím vás všechny, nebuďte smutní, užijte si i tak Vánoce, užijte si i tak svátky klidu, hele, zase na vás nebude vyvíjený žádný prostě tlak, budete mít prostě chill a pohodička a prostě musíte na všem špatným hledat, je to dobrý, já vím, že to je blbý, vím, že to je blbý a věřím tomu, že spousta z vás do toho videa vložila spoustu energie, což si hrozně moc vážím a cením a děkuju vám moc za to, protože fakt jak říkám, spousta těch videí byla super. E, myslím si, že jsme tak trošku i dokázali, že opravdu na mě nekoukají jenom malí děti, protože přišla vid, přišlo videí brutálně moc, moc, strašně moc, strašně zajímavých lidí. A já už se tady hrozně opakuju, takže už to ukončím. Děkuji moc ještě jednou vám všem, díky moc, doufám, že Anamovi dáte šanci, mějte se fajn a vidíme se někdy příště. Ciao.